Uplynul rok a Havlovický rybník Indra se vypouští znovu. Jak se hospodařilo loni a jak se bude hospodařit letos? Loňský rok byl trošku horší. Měli jsme tady dost velkou ztrátu na rybách díky rybožravým predátorům, jako je zrovna vidra říční. A tam to bylo velmi znát na té obsádce, že nám chyběla. Letošní rok vypadá velmi slibně, i když vidra tady byla taky, ale měli jsme víc nasazeno, větší množství ryb a vypadá to, že i ten výlovek bude o hodně úspěšnější. Lodi se krmilo a letos se samozřejmě krmilo také. Kolik se toho skrmilo? No, skrmí se tady nějakých 5 tun obilí, převážně pšenice. Letošní rok jsme začali krmit i pečivem, což ty ryby jako přijímají. Nemají takový přírůstky, ale přijímali velmi dobře potravu i v těch velkých teplotách. Není to jenom na vás, jako na hospodáři. Samozřejmě na tom hospodáření se podílí víc lidí. Kolik vás na to je? Moc nás není teda. Tak to je taková zajímavá otázka, ale když vezmu, tak je kolem toho se motá tak třeba jenom 5 lidí. Těch lidí není moc, ani na ty brigády nechodí, letos to taky sotva se to sešlo. I když je to povinnost členská, rybáři se to radši zaplatí, než aby přišli pomoct a něco udělali. Co to pro vás vůbec znamená být rybářem? To je takový životní poslání, to je celoživotní vášeň, prostě velký hobby a ten čas strávený u vody tě hrozně nabíjí. Tam to je prostě neskutečný zážitek, jako když se ti podaří úlovek, tak to je o to větší radost. Narazili jsme na úlovek, který byl největší a nejlepší ve vašem životě. Největší úlovek byl sumec 2 metry, štíka kolem metru, asi 2 nebo 3 kolem metru, no a kapr 96. Jak dlouho jste členem zde tohoto sdružení? Celý život, odmala. Někde 55 let. No, tak já vám přeju, ať vám to ještě dalších 55 vydrží. Díky moc a přeju pěkný den. Ryby, které se sloví z rybníka, se odvezou na sádku. A co se s nimi na sádce děje? Ryba se tam zváží a rozstřídí na určité druhy ryb, které pak přijdou buď to na konzumaci, anebo na zimní přezimování. Kolik máme druhů v té sádce ryb? Tak 10 druhů ryb. Můžete zhruba některé jmenovat? Kapr, candát, štíka, plotice, tolstolovík, amur. No, je toho zkrátka hodně. A co všechno se prodává? Většinou se prodává kapr tady u nás. Kapr. A kdybych chtěl teda pstruha? Pstruh je také na sádce, ale ten není součástí rybníka. Takže nicméně ty ryby, které tady jako slovíte, tak se rozstřídí různým způsobem. Ano. Na malé, velké a ty na konzum, které pak vám tady prodáme. A jenom mezi námi, některé rybičky se vrátí zpátky do rybníku? Ano, ze zimních zimovišť, které máme ve své správě, se pak potom z jara, když se rybník napustí, vrací sem do rybníka. To znamená, že některé druhy, které vlastně už jste tady vypěstovali, se tady potom jako dopěstují? Ano, protože ryba určitým rokem vyroste a vlastně ta generace těch malých ryb se sem vrací v podobě větších. Jak dlouho to trvá vlastně, než ta rybička vyroste? Do konzumu tak 3-4 roky. Takže putuje několikrát z rybníku do sádky, z rybníku do sádky? Ano, putuje. Líbí se ti rybičky? Jo. Líbí se mě rybičky. A co se ti na rybičkách líbí? Jakou mají srst. A jak plavou? Jo. A přišel se podívat na výlov rybníku? Jo. Ano. A s kým pas přišel? S babičkou. A s kým ještě? S dědou. S dědou. No a koukám, že máš tašku, tak koupíš nějaké rybičky? Jo. Rybník je vypuštěný. Jak bude trvat dlouho, než se napustí znovu? Napuštěvujeme na konci února, respektive začátek března a trvá to zhruba 14 dní, než se napustí zpátky do plné hodnoty, do těch 2 metrů, 20 nebo tak. Dobrá, no rybník je vypuštěný, je bez ryb a jak to je s rybami? Ryby, co se tady vlastně slovějí, tak se jsou přetříděný. Něco jde na konzum, jako zákazníkům, něco dáváme jako do zarybnění
do Vatňovic do rybníka a něco pak ještě odjíždí na další rok na komoru v Rokytníku. Dobrá, to je hospodaření, ale kolik ryb se tady objeví znovu jako příští rok? Jak se sem dostanou? No zase právě z těch komor, co máme, jako je třeba ten Rokytník, máme rybník v Maršově, máme rybník na Popluží a tam vlastně jsou zakomorovány přes zimu tam a na jaře se to sloví tam a doveze to sem zpátky. A něco se samozřejmě budeme se objednat od svazu z Hradce Králové, který nám nějaký ryby dodají. Aha, takže to je taková drobotina. Tak. To jsou menší kapři, já nevím, o váze třeba půl kila, 10 dkg až půl kila. Co pro vás znamená prodej a hospodaření potom? Vlastně jako prodáváte jenom k Vánocům? No prodáváme teď po výlovu. Od pondělka bychom měli začít prodávat a do nějakých výprodání zásob. Na Vánoce ne, na Vánoce se ryby nakupují většinou z jiných organizací. Takže bych upozornil, že se vlastně prodává od 14.10. Ano, 14.10. myslím, že od 14 hodin do 17.30 celý týden. A jenom týden, anebo ještě potom dál? Pak už jenom středa a sobota, co máme jako úřední hodiny, tak se budou prodávat. Takže týden naplno a potom jenom středa a sobota. Pak jenom středa a sobota. Samozřejmě. Jste zváni a přijďte si koupit kapříka anebo i něco jiného? Převážně asi jenom kapr bude, nic jiného tam by nemělo být. Pro televizi ES Jaroslav Jeboušek.